Tak a jedeme. Směr Pekelný doly. Já se jdu teda podívat, jestli někdo pojede s náma. Tak tady se dáme doleva a podíváme se na to parkoviště, jestli tam někdo čeká nebo ne. A tam bude čekat 100 lidí! Jupí! Tam přijedu, tam budu sám, se dívejte, jo. Tak teda dáme tady doleva. A zkusíme se tam teda podívat, no. Na tomu moc velký šance teda nedávám. A za zkoušku nic nedáme, ne? Yeah. Tady je v podloze to čidlo. Jestli pak to spustí zelenou. Cítíme to do očí, necháme si to dole. Tady jestli nepadne, tak já jdu mé rovně, tam to otočím přes ty koleje a seru na to. Takže seru na to, vole. Já tam stejně nikoho nevidím, jak je to asi jedno. No, jako hodím blinker. Doprava. Jako to hodím tady přes čáru, bachna na tramvaj, že jo. Jaký pas tím sraní tady. No, je to ne. Jdeme čekat na zelenou. Tak, chvilka pravdy. Kolik je tady motorkářů? Ani jeden! Jo. To bude motoparty. Tak abych nebyl svině, ale já se podívám aspoň kolik je. ...9.55, budem čekat 5 minut. Tak jedu asi sám, no. Tak nic, no. A žádný kraviny. Dneska pojedeme slušně. Šel, aby váš motor lépe šel. Ervená. Pěkně podřadíme neutrál a je to, hele, policajti. Tak. Marko. Proč tam stojí? Ale o 5 kilo, že půjde po mně. Připravit. Pozor. Ještě ne, teď. Tady je 70, tak pádem 80. Hlavně aby nepršelo. Zatím ty mraky vypadají docela pěkně, tak z toho by nemuselo. Tady jak něco jede, nebo nejede? Nejede, tak jedeme my. Tak asi dopravíčka. A dám se tady doprava, kecám doleva. Dáme si tam neutrál. Trošku vyvětráme. Tak 3, 2, 1. Teď. Stavitka, pryč. Zákaz předjíždění. Dobře, tak já teda nebudu předjíždět. Nebudu. Kralovice 11, už se blížíme. A co ty? Středočech. Mám tě předjet přes plnou nebo ne? Mám nebo nemám? Radši ne. Já si to nechám nahoru. Do těch serpentín. Tam bude větší sranda. Auto, tady jsem chtěl předjet, ty vole, tomu to smradí, ty kráso. Fuj. Viděli jste to? Das auto. Kamion, já jsem tě chtěl tady vzít. Tak, tady doprava na benzínku.
A jestli pak tam už stojí. Co? To je, že tady je, ale... Láká to v obědu. Čau. Natáčím. O chvilku aspoň. Aby ti to vyšlo, víš? Man. Neboj. Abys tam neměl vysloveně jenom cestu a potom k tomu nápis pekelných velik bylo pěkně. Jo, Lukáši, já jsem ti říkal, neujíždej mi. Já ti tam musím pochválit, jde ti to pěkně. Tak, říkal mi celou dobu, že pojedeme na kokačku. Jsem na to zvědavej. Jole, Lukáši! No, zabiju toho kluka, ty vole. 50, jo? Ten co? Ten Helmut! Ale nic, ty vole. Je na to šlápni. Jako bych tu nebyl, ale jako bych tu nebyl. Chce nám udělat celý pěkný počasí. Fakt super. Vy máte pohled na Lukáše. To je on. Lukáš, ahoj Lukáši, jak se ti jede? Jo, jede se mi pěkně. Ten bude čumět, tyjo, co z toho nahraju. To je. To je. Já s tebou nezávodím. Ten borec mi ujel. On uhejbá. On uhejbá, kam jede? Co je? Já jsem ještě nesnídal. To si děláš srandu, ho? Ten znak ti tak člověče, jak padá tady. To je jaký shit bavoráckej. Koukni si na to, vidíš to? To ti upadne. Vidíš 200, no. Je to nějaká Čína? Co? Že si to odlepují znaky z toho, co? Ne? A jedem. Je, tam jede auto. Do prčic. A druhý. On mi zase ujel. Tak jedem. Na plný plyn. Ať ho dohoníme. Takže mělník. Akorát vůbec nevím, kolik jdu zpátky, že já zpátky pojedu sám. Vídem! Metro trubko! Tyjo, to je řeka, hele. Krásný, hele. Krásný pohled. Ale vůbec nevím, kde jsem. Vůbec!
Mě zadek vůbec nebolí, pohodě! Provodím Česká Lípa, zahrádky, doxy. Já vůbec nevím, kde jsme. Vůbec nevím, kde jsme, ale vůbec nevím, kde jsme. Ty mé prdel. Ty kráso. Víme je pro mě, ale mě se tam kudy nechce. Vám, že ví kudy. A už jsme tu. No neschoď to! Jsem blízko? Já ještě kousek čopnu. Že? Já asi tady ještě kousek čopnu. Co čopneš? Ty jsi moc blízko, ne? No, tak co? Ty vole. Tam se ještě ta motorka vejde. Jak to? Ty vole, ty jsi kůň. Dobrý. Jako sorry. Že? Jediné. Radši jeď, jedu za tebou. Bude, odřeš mě, vole. To jsou Plzeňa, já si jdu za nima. Jo? A ty si jistý, že jdu do Plzně? No to já nevím. A jak se vám to líbilo? Pekelný doly. No a teď někudy domů. Ten zůstává v České Lípě. A já půjdu zpátky sám. A vůbec nevím kudy. Jestli tu cestu vůbec nepamatuju.